Jožinovi dáme nějaký fóry o ožralejch a o pilcích, tak výborný fór, frér, vyleze na barovou židli a dejte mi panáka ještě, jo. Veme toho panáka, teď jako si ho leje do palice, tak spadne z té barové židle, rána do palice. Všichni myslí, že je mrtvý a on, ježiš, ty se zase ožral. A vší silou ještě vyleze na tu barovku a dejte mi ještě jednoho a zaplatím všechno a dopí a zase spadne z té barovky, tak už zůstane ležet. Vyplazí se z té hospody na chodník, rozhlídne se takhle, přeleze silnici, natáhne se pro kliku, otevře, zaleze rovnou do postele a manželka říká, ty jsi včera se ožral, víte, jsi vypadal, ty hovado, viď? A on říká, proč? A ráno tady byla hostinská a přivezla ten tvůj invalidní vozejk. Jsem dostal mrtvý prase, to je výborný. To mi hned připomnělo ožralá zootechnička, jak se zmastí v práci na MDŽ. A veme to s kratkou přes kravín a spadne pod tu krávu, podveme, no, teď se otočí a... Pánové, po jednom a poslední mě veze domů. Ožralej se vrací domů a vyndá klíče z kapsy a teď je strká do zámku. Nemůže se trefit a nejenom se dveře otevřou a tam úplně cizí ženská v natáčkách a říká, co si přejete? A on, já jdu domů. A říká, no ale tady nebydlíte. Aha, tak se nezlobte, pardon. Tak ona zavře, obejde barák, vrátí se s klíčem a zase otevře ta samá ženská. Teď jste tady byl před chvílí, tady nebydlíte. A on, ježišmarja, tak se nezlobte, objedne tři bloky, obejde, vrátí se, strká klíč do zámku, otevře ta sama, už je nasraná, říká, už jste tady po třetí, já vám říkám, že tady nebydlíte. A on, no, hlavně, že ty bydlíš všude, ty vole. Přijde ožralej do baru a ke klavíristovi a říká, prosím tě, ty to jedeš na to piano. Ej, máš zvykla a zahraj mi... Hraj? Říká, tohle já neznám. Jste zdražili, jo, hovada, nemáš ještě 2 kila a už ale hraj, vole. Tu mojí, vole, to... No dělej. Já tohle neznám. Ty vole, idiot nezná Jožin z Bažin, ty vole.